Is the Czech language set up? Yep. Fine. So tell me when we can start. We can start. We can start? Okay. Jsem potřebovali přepudrovat. Že... Dobrý večer, vítám vás na online tiskové konferenci České fotbalové reprezentace před zápasem UEFA Euro 2020, tentokrát před zápasem proti Chorvatsku. Na vaše otázky jsou připraveni odpovídat trenér české reprezentace Jaroslav Silhavy. Dobrý večer. Dobrý večer. A kapitán českého týmu Vladimír Darida. Také vám dobrý večer. Dobrý večer. Můžete se rovnou hlásit o otázky. Radek Špriňár, Deník Sport. Dobrý den, Vláďo. Vy jste se s Chorvatskem naposledy střetli na mistrovství Evropy ve stejné fázi před 5 lety. Tenkrát jste hráli 2-2. Bral byste výsledek stejný, nebo byste chtěli, aby to bylo o něco lepší a třeba co se týče předvedené hry, kterou se tenkrát ukázali, tak třeba v čem byste chtěl, aby to bylo jiný než tehdy? Děkuju. My bychom rozhodně chtěli předvést lepší hru, než jsme předvedli posledně na mistrovství ve Francii. Ten výsledek nebyl špatný, ale rozhodně se budeme chtít prezentovat lepší hrou. Jan Suchan, Český rozhlas. Já bych se ptal pana trenéra, jestli teda není obvyklý pořadí, že nejdřív na Vláďu. Pane trenére, jestli se nepletu, tak byste jako asistent pana Bricknera byl vlastně na mistrovství Evropy 2008, kde taky se vyhrál první zápas, ale potom to dopadlo velkým rozčarováním, to mistrovství Evropy, tak je to pro vás určitý memento, aby vlastně jste nebyli příliš nahoře, řekněme, po tom úvodním vítězství. Děkuju. Tak nahoře určitě nebudeme, zvláště když nás čekají takový dva soupeři, zítra první Chorvatsko, velice silný tým, řadou skvělých individualit a potom Anglie, takže určitě nahoře nikdo není, to vás můžu ubezpečit a samozřejmě jsme připraveni na to podat dobrý výkon, protože bez toho, aby jsme podali ten výkon, který je potřeba s takovým silným soupeřem, tak bychom asi neuspěli. Petr Havlík, ČTK. Dobrý den, doufám, že se slyšíme. Ano. Já bych měl taky dotaz na trenéra. Jak vypadá zdravotní stav mužstva, protože v rozhovoru pro UEFA jste řekl, že 3 hráči mají nějaké drobné problémy, tak jestli můžete říct třeba o koho jde, jestli je ohrožený start zítra. Děkuju. Tak všichni tyto hráči trénovali, dotrénovali, bavili jsme se s nimi ještě po tréninku, tak všichni ten jejich zdravotní stav nebyl natolik vážný, že by nemohli být připraveni zítra nastoupit, takže a co se týče men, tak to bych zatím ještě nechal u sebe. Ondřej Zlámal, UEFA.com. Já bych se ještě, Vláďo, vrátil k tomu zápasu před 5 lety. Chorvati říkají, že je čeká úplně jiný tým, že budete mnohem nebezpečnější a silnější. Vy jste jediný hráč, který do toho zápasu zasáhnul z toho současného kádru, tak když se na to podíváte, jaký ten tým dneska je, ta změna je asi veliká. Je to pravda, ten tým je trošku jiný a my jsme v tom posledním zápase, kromě posledních 10 minut, kdy jsme Chorvaty dokázali zatlačit, tak jsme toho dopředu moc neukázali. A když bych měl porovnat ty týmy, tak máme rozhodně teď větší kvalitu do ofenzivy. Zdeněk Pavlis, Sport.cz. Dobrý večer. Já bych měl otázku na Jardu, co se sestavy týče. Vítězná sestava se většinou nemění, ale pan Chytrý při posledním setkání
jakési náznaky vyslovil. Uvažujete o změnách v sestavě nebo vyrukujete se stejnou jedenáctkou? Tak samozřejmě, já jsem to taky už dopoledne říkal, že se bavíme o jedné změně v té sestavě, takže necháme to na zítra zase, první hráči se to dozví a pak samozřejmě potom vy, diváci, fanoušci. Radek Šprňár, Deník Sport. Dobrý den, trenére, vás jsem ještě nezdravil. Chci se zeptat oba, jak trenéra, tak Vládi, jestli je mužstvo po tom, co třeba předvedl Patrik Šik v tom předchozím utkání, tak když máte ve svým středu takovýhle hráče, evidentně ve formě, tak jestli je to mužstvo mnohem sebevědomější, jestli to cítíte třeba na těch hodinách a dnech po tom utkání. Děkuji. Tak když se vrátím k tomu zápasu se Skotskem, tak samozřejmě každý ten hráč tam hraje tu svou roli a v tom zápase jsme podali skvělý týmový výkon a Tomáš Vaclík, potažmo Patrik Šik, to prostě splnili to svý, ještě nad těch 100% a pak z toho vzešel tenhle ten výsledek, protože vždycky to tak je, jako jednou třeba z toho výkonu, týmového výkonu vyjde jeden, jednou druhej a tentokrát Patrik Šik je tam prostě jako útočník, který zakončil střílí góly, potvrdil to v tom zápase a Tomáš naopak nás podržel vzadu, takže potom může být a ty další kluci hráli taky velmi dobře, ale prostě nebylo na ně tak vidět jako na tyto dva. Jestli k tomu Vláďa chce něco dodat? Já můžu dodat, že samozřejmě my jako hráči jsme rádi, že na těchto těch důležitých postech, jako je brankář, tak se můžeme o Tomáše opřít. A stejně tak o Páťu Šika, že víme, že je ve formě, že je gólovej a o to víc mu tam můžeme dávat přihrávky do vápna a věřit, že on bude střílet góly. Jan Suchan, Český rozhlas. Já bych se chtěl zeptat vlastně obou, pana trenéra i Vládi, jak hodnotíte tu sílu Chorvatů vlastně v porovnání s tím výběrem před 3 lety, kdy vlastně získali stříbro na mistrovství světa, tak jestli je to podle vás stále jako takhle silnej soupeř, nebo jestli se to trochu nějak změnilo. Děkuju. Tak ty individuality, tu jsem o tom hovořil, jsou skvělý, hrajou ve špičkových klubech za všechny, Luka Modrič, Real Madrid, Chelsea, a tak dále bych mohl jmenovat. Hlavně do útoku jsou obrovsky silní a když mají den, tak jsou neudržitelní. Jo. Takže potom nastane, věřím tomu, že jsme schopni s nima držet krok, uhlídat je, nedat jim prostor, hrát společně dohromady týmově. Jedině tak můžeme. A pak ještě další, třeba ten výkon Tomáš Vaclík nebo Páťa Šik, takže znova by tu formu měli a pak z toho může rezultovat dobrý výsledek. Mark Irwin. Marku, máte mikrofon, si odblokujte. Tak zatím Petr Havlík. Radek Špriňár. Chtěl jsem se zeptat trenéra, jaká je ideální představa zítra o vašem výkonu, jakým způsobem teda byste měli na Chorvaty hrát,
a jak moc třeba stimuluje tu týmovou motivaci, která samozřejmě na tomhle turnaji je sama od sebe velká, ale fakt, že v případě vítězství, tak vlastně máte postup definitivně v kapse. Tak za určité okolnosti asi 4 body taky tam hrajou, si myslím, velkou roli. A samozřejmě to je teď ten první krok, který chceme udělat, postoupit ze skupiny. A samozřejmě ten zápas se bude nějak vyvíjet. Víme, že nás čeká trošku jiný mužstvo a způsob hry, než tomu bylo se Skotskem. Chorvati víc hrajou po zemi, prokombinujou to až do vápna a ještě to vylepšují, tak na to si musíme dát veliký pozor a být pozorný a samozřejmě nejenom je bránit, což bude důležitý, ale i prostě jít vejš, je bránit, napadat je v určitých fázích hry, ne samozřejmě po celý zápas, to by asi bylo složitý, ale donutíte chybám a prostě z toho něco vytěžit. Mark Irwin, druhý pokus. Stále neslyšíme, můžete napsat otázku do chatu, prosím. Zatím Jiří Čihák i dnes. Dobrý večer, vám Jirko. Dobrý večer, ještě jednou, slyšíme se? Ano, slyšíme. Výborně, dobrý večer, pane trenére. Chci se zeptat, vy jste mluvil o tom skvělém týmovém výkonu, který jste podali proti Skotsku, nicméně přece jen soupeř tam měl řadu šancí, podržel vás Tomáš Vaclík. Tak co bude potřeba zlepšit třeba v té defenzivní činnosti proti Chorvatsku, protože i z toho, jak o Chorvatech vlastně mluvíte s velkým respektem vy i Vláďa, tak z toho vyplývá, že vás čeká samozřejmě mnohem silnější soupeř, tak co bude potřeba v té defenzivní činnosti zlepšit, nebo i vlastně v jiných činnostech? Děkuju. Tak Vaclík se Šikem si to můžou ponechat, tu formu. A další samozřejmě, celý mužstvo musí zodpovědně bránit, koncentrovaně. Když se dostaneme pod tlak, tak třeba i do bloku hlubokého, nízkého, ve středním pásmě taky vykrývat ty prostory na ty kolmý přihrávky nebo za obranu. Důrazný v osobních soubojích, jo. Takže já věřím, že toho jsme schopni. A to, že se soupeř dostal do šancí, myslím tím Skoty, tak my jsme tam měli taky další šance, jo, takže zase těžko asi si můžeme tady říkat, odehrajeme Skotsko, dáme jim góly a oni nepustíme do šance, jo, to si myslím, že tak to není a ten zápas prostě mohl být taky tak a my jsme rádi, že a díky tomu týmovému výkonu, byť říkáte s těma chybama, ty tam asi k tomu patří, a tak si myslím, že to vítězství bylo díky tomuhle týmovému výkonu. Mark Irwin zatím napsal otázku do chatu, může na ní odpovědět Vláďa. Jak vnímáš to, že ve skupině hrajeme dva zápasy proti týmům na vlastně jejich domácích stadionech? Samozřejmě je to takhle nastavené. Já myslím, že my jsme rádi, že jsme tady, soustředíme se na naše výkony a možná to ani není špatně, protože přijde spousty lidí na ten zápas, udělají dobrou atmosféru a my jsme rádi za to, že můžeme hrát před fanouškama. Ondřej Zlámal, UEFA.com. Vláďo, já bych se zeptal, Patrik Šik říkal, že si přehráváte zápasy takhle předem, jestli vy si taky budete přehrávat, jak tam naháníte Modriče a jestli taky si takhle připravujete, jak je, co na něj bude platit. Tak já konkrétně už žádný další videa nestuduju a stačí ty sestřihy, co máme jako týmový, a co sledujeme, co nám trenéři pouští. A rozhodně se musíme připravit na to, aby jsme byli kompaktní v té defenzivě
ale naopak, nebo zase nemůžeme se soustředit jenom na tu defenzivu, musíme být i aktivní dopředu a hrát s míčem. I tohle to si myslím, že bude velmi důležitý, abychom si vepředu vytvořili šance a nebáli se hrát. Petr Havlík, ČTK. Já bych se ptal obou, jak moc důležitý bude v tomto zápase první gól, protože říká se, že balkánský týmy, když dají první gól, tak jim narostou křídla, naopak když první dostanou, tak pak je to může více poznamenat. Tak samozřejmě, podle mého názoru, ten tým je ve výhodě, když dá první gól. Nicméně, pokud si vzpomínám, ty kvalifikační zápasy, bylo jich hodně, kdy jsme inkasovali první góly a Anglie třeba, Bulharsko, a otočili jsme ty zápasy, jo, takže byl bych ale radši, kdyby jsme ten první gól dali my. Já samozřejmě taky, je to vždycky výhoda pro ten tým, kdo střelí branku, ale myslím, že máme velmi silný tým, i co se týče té morální stránky, a dokázali jsme některé zápasy už otočit, takže rozhodně bychom nic nezdávali, kdyby se to stalo, ale budeme si přát, aby jsme byli my, kdo střelí tu první branku. Zdeněk Pavlis, Sport.cz. Já bych měl ještě takovou jednu otázku. Před minulým zápasem se Skotskem jste zdůrazňoval význam standardních situací. Nakonec jste de facto ze standardky profitovali. Takže bych měl otázku na oba, jak velký význam v zápase se Skotskem přikládáte standardkám. A pak druhou otázku, zápasy ve skupinách už se blíží de facto polovině. Jak vůbec sledujete a kalkulujete s tím vývojem šampionátu a co mu říkáte tím zápasům ve skupinách? Tak ty standardky samozřejmě, ty rozhodují ty zápasy. Víceméně mnohdy se ani to mužstvo na ně nenadře. Má tam hráče, který to velmi dobře zahrávají razantně a mají tam silný hráče a dokážou se prosadit. Jo. Takže to si myslím, že a to mužstvo nemusí být třeba dominantní a z těch standardek, když se připraví dobře a je v nich úspěšnej, tak vlastně kolikrát můžou rozhodnout ten zápas. Jo. Takže i zítra věřím tomu, že jsme schopni Chorvaty i překvapit ze standardních situací. Co se týče těch zápasů, abych se přiznal, jo, něco jsem viděl, ale ne úplně, víceméně člověk teď, jak ty zápasy jsou za sebou, tak je spíš na těch našich zápasech, na těch budoucích soupeřích, takže abych se přiznal, nevím vůbec teď ty skupiny, výsledky samozřejmě zápasy nějaký vidím, ale zatím jsem to nepočítal, kdo a jak, jaký jsou šance a tak dále. Tak celkově standardky jsou v dnešním fotbale velmi důležitý. Je snad statistika, že skoro 1/3 gólu padá po standardek, takže samozřejmě se tomu věnujeme i my. A byli bychom rádi, kdybychom si pomohli nějakou standardkou například. A co se týče zápasů, sledujeme s klukama zápasy, koukáme na to, ale máme ještě před sebou dva zápasy a myslím si, že ještě je brzo na to kalkulovat s výsledky ostatních týmů. Jan Suchan, Český rozhlas. Vláďo, chtěl bych se ptat vás, jestli jako je potřeba nějakým způsobem trošku jako krotit ty vášně, ten jako optimismus, který předpokládám, že do určitý míry se jako v týmu rozhostil po tom výborném vstupu nebo vítězném vstupu do turnaje. Děkuju. Určitý optimismus zavládl v kabině, ale víme, že to byl papírově zatím nejlehčí soupeř, který nás tady potkal. Teď budeme mít velmi kvalitní dva soupeře a asi není nikdo z kluků, kdo by ty zápasy podcenil nebo se na to připravoval nějak jinak. A ještě Radek Špriňár, Deník Sport. Ještě bych se zeptal trenéra. Možná je to trošku nepatřičný ptát se na formu takhle fenomenálního hráče, jako je Luka Modrič. Nicméně on byl po tom prvním zápase velmi ostře kritizovaný chorvatskými médii. Tak jak když jste sledoval to utkání s Anglií, tak jak jste ho viděl a v případě, že jste tam zaznamenal nějaký pokles formy, tak jestli vám to třeba zvyšuje nějaký prostě sebevědomí před tím zápasem nebo třeba nějaký šance? Luka Modrič je pro mě pořád excelentní hráč. Nedávno byl vlastně vyhlášen nebo měl zlatý míč.
vyhrál a já ho považuji pořád za jednoho z nejlepších hráčů na světě. Tudíž zítra si na něj budeme muset dát velký pozor a nedat mu prostor, protože opravdu dokáže udělat z minima maximum. Takže určitě ho budem mít balón bránit určitě hodně blízko, na těsno. Protože už nejsou další otázky, tak my vám pro tuto chvíli děkujeme za účast na tiskové konferenci a těšíme se na viděnou po zítřejším utkání. Dobrou noc. Naschledanou.